Pozemšťani, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. A jelikož jsem dneska nic neplánoval, jelikož jsem měl dělat zápočťák z matiky, který jsem mi stejně nepovedl, tak se koukneme na jednu hru, co tady vyplodil Google, která si myslím, že je i oproti některým komerčním hrám, co prodávají třeba za 5 Eček, mnohonásobně lepší a krásnější, což teda za programátory u Google jako strašně chválím. No a může si ji zahrát každý, nevím, jak dlouho tady ta hra bude, takže rychle na to uděláme video, vy si to rychle stihnete zahrát a pak bude konec. Takže o čem tahle ta hra je? Je to v podstatě takový, no, takový programování pro děti trošku. Kamarád tady programuje jiný šílenosti, tak se tomu docela smál, když to viděl, ale já jsem z toho docela nadšený. Máte tady jakoby několik příkazů, který ten zajíček může dělat, takže zatím tady máme zatáčení a chůzi dopředu. Což se nám hodí, když tady potřebujeme něco proběhnout, takže jak vidíme, tak je určitě potřeba jít jednou, po druhý dopředu, jeden, dva, pak se potřebujeme otočit doprava a pak dvakrát potřebujeme ještě skočit, aby jsme sežrali všechno mrkev, aby zajíček nám nechcípnul. Jo? Nádhera. No a tady už je to trošku složitější, ale tady nám naštěstí už hodili jeden dobrý příkaz, a ten je na opakování. Nějaký repeater nebo někdy to je while cyklus, že jo? Nebo for cyklus, to je jedno. No a tadyhle to trošku předěláme. Takže vždycky je vidět, kolikrát se to bude opakovat. Takže čtyřikrát, my potřebujeme vždycky dvakrát jít, otočit se, dvakrát jít, otočit se. Takže dáme, že dvakrát půjdeme. A otočíme se. Ono teoreticky, kdybychom měli ještě otáčet na druhou stranu, tak můžeme jít takhle, ale teďka jinou možnost moc nemáme. Tak. Takže jsme to zvládli krásně. Dobrý. Teď už to začne být trošičku složitější. Tady už si s jedním tím opakovačem asi nevystačíme. Že potřebujeme mít tímhle směrem. A pak bychom tady mohli dát příkaz, že by tohle to se stočilo čtyřikrát a pak tady zase několikrát. Nebo můžeme udělat, že tady tudy projde vždycky dvakrát skočí, otočí se, dvakrát skočí, otočí se a pak tam bude otočení doleva, že se natočí. A uděláme to rovnou. Takže tady dáme, že vždycky dvakrát skočí, to bude to čtyřikrát. Jeden, dva, tři, čtyři. Vždycky se otočí doprava. No a tadyhle zatím, že tam dáme další repeater, tak tam nám stačí v podstatě to asi dvakrát. A tam se otočí na druhou stranu. Tak se na to bude fachat. Že jednou, po druhý, po třetí. Po čtvrtý teďka to vyběhne, otočí se a zase to běží znova celý ten program. No, krása. Dobrý, tak tohle máme vymyšlený. No a teďka už to začne být trošičku, no, víc těžký. Takže to bude asi zas. Točíme se. Tam bude nějaký malý povotočení. No, já to zkusím trošičku, takhle to uděláme, otočka, tady bude otočka na druhou stranu a tohle celý bude taky čtyřikrát. Tak, vyzkoušíme to, jestli to králíček zvládne. Tak, teďka se povotočí trošku zas. A ono by to možná by to mohlo být i kratší, ale teďka si úplně neuvědomuju, jak by to šlo udělat jednodušejc.
Ježíš, toto je tohleto. No. Fú. No. Potřebujeme video všeho dopředu. Tak, už mám takový trošku nápad. My tady z toho středu... My z něho vyskočíme, skočíme si na blok sem. Tady se otočíme doleva. Projdeme to takhle. Jo. Tam bude vždycky dva. Ty vole, tohle to už je nějaký složitý. Ne, počkat, ono by to šlo. Tak, vždycky poskočíme. Jo, jenže to se tam nejdřív k tomu musíme dostat. Poskočíme dvakrát. Tohle to vyhodíme. Pak se otočíme. No hele, to udělá tohle. Fik. Dobrý. No a teďka potřebujeme. Teďka potřebujeme jít dopředu. A. Potřebujeme jít dopředu. Zatočit. Doleva. Skočit. Doprava. Rovně. Mačka, to jsme kde? To kam doskáče. Jo, a pak potřebujeme se ještě točit na druhou stranu. A skočit dopředu. Tak. Tak uvidíme. Jo, dobrý. To by asi šlo. No takže tohle to byla fakt moc pěkná hra, mně se strašně líbila. Mohlo by to mít klidně víc levelů. A možná tady nějaký odkazy. Mapa úrovně, hledat, sdílet. Oslavujeme 50 let programování pro děti. No dobře, tak to asi měly hrát děti, ne já. Ale tak třeba některé děti si na tom užijou. No, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Snad byl nějaký like, odběr nebo koment. Doufám, že vy si to taky zahrajete. Třeba se vám to povede jednodušejc, na míň kroků. A... Jo, tady by to šlo dokonce jenom na 6. To nevím přesně. Takže zatím čus.